Za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Don't Starve a my pokračujeme přesně tam, kde jsme vlastně minule skončili. A co nás čeká dneska? Já tady teďka zkusím vyložit všechny věci, co máme u sebe. Tak, nahrávám to hnedka potom, takže popravdě jsem se ani nekoukl, k čemu mě bude tady tohleto. Takže klidně napište do komentáře, kdybyste nějak věděli. Tak, mrkneme do Chestra. Tok a takhle. Jinak, co jste mě psali, co je určitě super věc a co určitě si vyzkouším, tak je, že mám zkusit ty pavouky chytat do těch pastí, jak jsou na králíky. A to zkusíme stoprocentně, to mě přišlo jako velice zajímavý nápad. Takže to můžeme vyzkoušet a já se budu podívat, jestli tady už můžeme, můžeme. Super, takže tam hnedka dáme semínka. Paráda, tady vezmeme tohle. Mrkev jedna. Že by to nějak bylo epestní se říct nedá, co je tady to pumpkin. Takže zkusíme si vzít. Co tady máme? Já tady zabiju jednoho králíka. Vezmeme si maso a vezmeme si ale jenom mrkve. Tohle dáme sem. Semínko sem dám taky, pumpkiny dám taky sem. Tak a půjdeme sem kavařit, takže jedno králičí maso, 4x mrkev, uvař to kámo. Já si tady ještě uvařím to jídlo. Pojď. Super. To smíme, za chvilku bude noc, já teda ještě skočím tady semka pokácet nějaký ten strom. Aspoň jeden. Tak, parádička. Šup, kámo, sesmaž to. Tak, šišku tady hnedka někam plácnu. Časem. Tak, tady máme semínka. To nějak schne ty stromky. No, necháme je tak. A uvidíme. Tak, pojď, kámo. Tak, masový kuličky, ty jsou nejlepší. A hned je sněz. Paráda, takže jsme skoro plní. Tady dáme ještě semínka. Tak, ať máme. A my teďka si určitě skočíme, až jakoby opadne noc, tak si skočíme Highwall to nechci, Woodwall. Na to já nebudu mít ale ty trávy, že? My si skočíme pro nějaký ty bobky to tady pohnojit a začneme stavět trošičku jakoby tady to opevnění, to mám teďka v plánu. Jo, 2 ze 3. A chci udělat spoustu těch pastí na ty králíky, který tam někde jako rozhážem. Tak já jsem vytáhl sem všechno z Chestra. Jo. Jinak jste mi samozřejmě psali, že Chestra můžu nechat doma. Když nechám doma tady tuhletu hulku. Takže to je taky super, děkuju. Dobrá rada. Tak a my po cestě budeme sbírat všechno trávu a všechny tyčky. Tak co tady máme? A já bych chtěl podělat, nebo spíš takhle. Ne podělat, ale udělat. Survival. Bird trap, to je nám zatím k ničemu. Kompas by se mohli udělat. Papyrus. Backpack. Uděláme si určitě baťužek, ať toho víc unesem. To jste mi totiž taky psali do komentářů, že toho si mám udělat víc. A musíme nazbírat kitky, protože se dívám, že nám zmizel ten. Že nám zmizela kytičková naše záchrana. Jinak Chestra máme, to je na pohodičku, doufám, že nám ho nic nesežere. Nevím, jestli se dá pak nějak vyvolat, když mám tady to. Tak, co to je? Jako noc, jo, tohleto. Uvidíme, jestli to zmizne. Jinak vidím, že už mám pěkně narostlou bradu. Tak, jídla máme dost, všeho máme dost. Takže, prvně potřebujeme si nazbírat nějaký ty trávy a
ten, ty tyčky, aby jsme si byli schopni udělat ten baťužek a pak hnedka vyrazíme a půjdeme tam na bobky. Tak, co to bylo? Byl pavouk tady někde? Ne. Dobrý, tak. A my jdeme hnedka tady takhle dolů. Pojď čestříku. Tak, hele, trávy. Berem. Trávy berem všechny. Takhle, nevím, kolik jich bylo potřeba, ale předpokládám, že asi dost. Tak pojď. Zaplet pánbůh, nebo nechci to zakřiknout, ale teďka už docela dlouhou dobu se nám nestala žádná jako taková trapná smrt. Hele, králík. Super. Hele, trapku tady hnedka vrátíme někam. Třeba sem. Tady je další králík. Super. Tak. Takže, jo, ta se zničila. Tak, takže další trapku zase můžeme dát sem. Tak, máme u sebe tři králíky a ty já hodím hnedka tady do čestra. Protože oni, když je takhle nezabiju, tak jim zůstanou živí a já si chci udělat zásobu na zimu. Takže super. Tak, ale teďka by to chtělo ještě nějakou tu trávu a hlavně ty... Tady je dost. Čili já jsem to všechno vyzbíral, nebo co? Tu trávu. Ne, tady je jí spousta. Tak, hop. A teďka už jenom ty tyčky v rychlosti pozbíráme někde. A ještě si půjdeme udělat ten... ten baťoch. Šup. Tak, hop. Kytky taky pozbíráme. Kytky se nám totiž teďka budou hodit. Potřebujeme jich 12. Takže tady pozbíráme všecko. Tady vidím nějakou mrkev. Hop. Tak, potřebujeme zapravit ty bobky, a protože ještě rozšíříme farmy a to, co zbyde, pohnojíme ty keříky. Tak, tráva, tráva. Další tráva. Hop. Tak. Šup, tady toto vemem. A já musím zpátky k baráku, abych mohl udělat ten prototyp, že? Myslím si. Tak, trávy budeme teďka potřebovat mucho grande. Protože to chceme ještě na ty dřevěný spajky, co chci udělat kolem baráku. Takže to se stopro bude hodit. Tak, tyčky taky nějaký vemem. Tady tenhle ten jakoby farming v uvozovkách, takovýhle nudnější, prostě je tady v této hře hodně potřeba, protože ty suroviny, jak můžete vidět, že jo, tak prostě docela jako raketovým způsobem mizí. A hlavně, když budeme třeba teďka dělat ty pasti, takže všecko, aby jsme měli. Tak, tady jsou ne doma, jo. Tak pojď. Super. Tak, a kde to bylo? Tady? Tady to bylo? Ten baťužek, jo. Tak, vycrafti ho. Tak. Super. Jo, a to může mít buď baťoch, nebo to. Hele, tak to teďka určitě vemu baťoch. Po celém čestre. Já si z tebe tady vyhážu teďka věci. Tak, máme tady tři králíky. A ty nemáme kam dát. Takže ty necháme tady. A moment, ještě na jednoho tam místo bude. Takže tady dáme semínka dohromady. Tak, další králík. A slyšel jsem psy? Asi jo. Mám pocit, že slyším psy. Jo, psy. Psy přijdou. Slyším psy. Pojď sem, čestre. Tebe nechám tady takhle vzadu. Už jdou? Ne, proč je za mnou? Já nechci, aby mě ho zabili. Kde jsou? Slyším psy. Pojď, kde jsou, honem. Pojď honem. Už jo. Já nechci, aby mě zabili čestra. Tak. No, už jdou po něm.
Ne, už jdu do těch včel. Už jdu do těch včel. Tak, je mrtvej. A teď tady do toho běžte. Super. Tak. Parádička. Hop. Tohle vemu. Nechte toho čest, nech toho Chestra. Pojď. Dobře. Tak. Ne, Chestra nechte. Pojď honem. Utíkej, utíkej kámo. Utíkej. Pojď za mnou, honem. Tak. Jo, a kde je ta tyčka? Jo, mám u sebe. Pojď, pojď, pojď. Jej. Ta pojď, pojď, pojď. Ne, hlavně neumřít, hlavně neumřít. Tak co, furt jdou po něm, přestaň toho fokusovat, chudáka. No, uhni. Sakryš. No, tak to nám to moc nevyšlo, já jsem dostal teda brutální damage. Já už letí pryč. Dobrý. Já tady ještě píchají do králíka. No, zapte ho, a já si hnedka vemu maso z něho. To jako tak dlouho trvá, než ho zabiju, jo? Hm. No tak ho píchněte, ne, ať umře. Dobře, nevadí. Necháme je tak, jak jsou. Pojďte pěkně si zaleďte dom zase včelky. Parádička. Tak, my tady máme dvě masa. Kámo, Chestre. Tak, teď to dám do tebe snad. Tak, doufám, že tady zůstaneš stát. Tak, holky, běžte si pěkně dom v kliečku. Au! Proč? Ne. Přestaň mě fokusovat, ty potvoro. Tak, teď už se doufám vrátila domů. A já nemám čím zatopit. Hergot, zachlubé noc. Rychle otevřít čestku. Tak, honem. Přidej to, honem. Pojď jedno, přidej. Tak. Nedá se nic dělat, to jsme prostě udělat museli. Tak. Musíme si udělat nějaké jídlo. Protože jak vidno, tak nás trošku psiska pochroumali. Tak, tady to dáme sušit. Tak, máme tady ještě nějaký to. Jednu. No, tak to tady už teďka toho moc nemáme teda. To nevadí, uděláme to takhle. Mrkev, mrkev, jednoho králíka. A tohle to ještě opeču, než to tam dám. Tak, onem. Opečený monster maso aspoň. Tak. Včelky jsou fakt jako super tady na tuhle tu pomoc, že když ti hamudi jdou, tak nám docela jako vždycky pomůžou. Tak, teď bychom to mohli spáchat, takže vememe Chestra s sebou. Sem. Tak, baťužek máme. A půjdeme pro ty bobky. Tak, super. Masové kuličky. Dobře my. Tak. Na jezení jsme. Pojď Chestříku, letíme. No. Tak, 15 minut za náma skoro. A moc jsme toho nezvládli, takže letíme, letíme. Tohle to všecko poberem. Šup, šup, kámo. Musíme letět. Tak, pozbíráme tam ty bobky, nějakou trávu. Kde to je? Ještě. Ještě kus. Jde tam nějaká cesta, nebo ne? Jo, musíme pořád tady potý. Tak pojď Chestříku. Jdeme. Tak a teď půjdeme tudy. No, potřebovali bychom tam rozbit ten nějaký ten úl, ale to se mě do toho teďka nechce, protože jsem takovej. Já totiž potom zkusím pochytat ty včely. Tady jich je mračno. To bych chtěl natáhnout na nějaký pavouky nebo něco. Tak, tady vezmeme tohle. Tak, a jsme tady. A to oni byli tady někde dole, že? Dacaň.
Počkej, co je tam na vrchu, jo, ta houl, nějaká skákací, to nechcem. Tak oni byli tady někde dole, ne? Jo. Jo, oni mají červený zadky. Oni mají červený zadky teďka. Takže teď k ním úplně jako není dobrý chodit. Pojď, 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 pojď. Protože oni mají jako období páření, nebo co to je. Tak, Chestre. Otev se. Tebe nechám teďka tady. Kdyby náhodou šlo do tujího, tak ať mě nepojdeš. A proběhnu si to tady okolo. Tak, bobek. Tak, musíme nabrat nějaký ty bobky po nich. Tak oni teďka mají nějaký tu říji nebo něco. Tak, aby nás nepobili tady jak malý jariny. Musím si dávat pozor. Tak, tam nejdu teďka, tam jich je moc. Tady byl takový osamecený bobek jeden. Paráda. Jaj, jaj, jaj. Ne, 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 sem ne, sem ne. Tak, spousta lidí mi psala, abych se semka jako přestěhoval. Tak já jako ve výsledku, co tady tak šumí to moře. Já s tím jako ve výsledku nemám úplně problém, ale tamto místo, kde jsme, se mě prostě fakt jako líbí. A nechtěl bych se tam toho vzdát, protože tam je to tak jako na vrchu. Sice to máme trošku dál tady pro bobky. A co to, co to? Tady je mrtvý zajíc. Ne, pták je tady mrtvý. Tak ho to vemem určitě. Parádička, maso zadarmo. Tak, vemem bobky. A jak tady fakt chci nazbírat co nejvíc, hodně to tady proběhnu. Zbíráme i semínka nějaký. Tak, další bobky. Co tam na vrchu? Tady je bobek, super. Protože to chci fakt jako důsledně si udělat tu farmu na ty. Nejde po mně, že ne? Ne. Tak, je, tady jich je. Šup, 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 parádička. Jako jich tady fakt hodně, těch bizonů, což je super, protože já chci potom ještě senka přijít večer někdy, až budou spát ti bizoni. Tak, tady pojďme těsně okolo. Doufám, že to. Jaj, tady jsme moc blízko, moc blízko. Ale je tady hromada bobků, takže všecko pozbírat důkladně. Tak. 18 bobků. Ještě to vememe tady na vrch. Co když pusem? A! Ne, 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 už je po mně, vidíte? Už je po mně, už jsem byl moc blízko. Tak, teď mu musím utíct. Tak, už mě nechal, dobrý. No, fuj. Takže takhle blízko už je to moc, asi, bych tak typl. Hop. Ale co bych teďka mohl udělat, je to, že bych mohl zkusit ty pavouky, co jsou tady, tak nalákat na ty. Pojď. Pojďte, pojďte, pojďte. Jo, přesně to jsem chtěl udělat. Šup. A už ho po něm, dívejte. A je hotovo. Hej. Ne, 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 já jsem byl moc blízko, já jsem to tušil, že se něco taky dostane. Ne, a teď jdou po mě všichni, dívejte. Nesmí mě dát k Chestrovine, k Chestrovine, k Chestrovine. Ne, tady je ten aktivovaný stone. Fuj. No, myslím si, že je na čase v podstatě rychle zmizet. Ještě pobereme nějakou tu trávu. Máme 20 bobků, podařilo se nám udělat 20 těch, nazbírat 20 těch, no, jak se to jmenuje, 20, těch máme 20 bobků se nám podařilo sbírat, tak úplně jsem se zasek. Teďka jsem totiž přemýšlel, proč jsem se zasek, přemýšlel jsem, že bych zkusil ty bizony natáhnout tady k těm včelám, jestli by je vybil. Co myslíte, vybije je nebo ne? Tak hlavně budeme potřebovat tady ještě kytičky. A tady tohleto. Hop. A já si tam udělám někde poblíž, protože za chvilku začne noc. Co je tady to?
Tak, já si tady pokácím tohle. Hop, hop, hop. Kámo, pojď. Jsem schopen postavit toto sem. Tak já to tady postavím. Super. Tak, co udělám teďka, že vyrejpnu ještě tenhle ten kmen. Ale ne. Tak. Vyrejpni to. Šup, hodíme tam ještě palivo. Zkusíme. No. Ne, tam to psal nějak examen, ne? To je jedno. Nepotřebuju teď. Tak, musím tady usmažit jedno tady tohleto maso. Tak, tohleto sníme. Máme tady bobulu, to taky opražíme. A sníme. Tak, parádička. A co my potřebujeme na ty farmy? Jo, 4 dřeva, to by neměl být problém. Takže skočíme si tam pro čestříka. Ani jsme ho nepotřebovali, máme to skoro prázdný. A po cestě dom pozbíráme ještě nějaký ty bobky a super, to tady můžeme nechat. Co to je? Tam je ten papoušek. Nevím co s tím, poraďte mě asi do komentáře, protože na tohle já jsem jeli to. Tak, vezmeme si tady čestříka. A půjdeme si potom, půjdeme teďka domů. Pojď, pojď, pojď kámo, kde seš? Tady seš. Pojď ke mně. Tak, hop. Dobře. A tady jsou ti pavouci ještě. Bojujou nebo ne? Nebojuju s nima. Proč? Už nemají červený zadky nebo co? Ne, už nemají červený zadky, už je to dobrý. Takže teď už můžeme tady svobodně projít. Tak, ale to nevadí. Pobereme tady ještě jeden bobek. Hop. A letíme směrem domů, což je po této cestě, že jo? Tak. Říkám to dobře, jo. Ta se napojuje tady. Takže pohodička. Letíme, letíme. Kámo, kámo, kytička. Tu potřebuju, to ti vemu, děkuju. Ale to jsem nechtěl. Musíme si dát tě, sekeru do ekvipu. Tak. Hop. 10, 11, tamhle vidím 12. Tak a potřebujeme tu trávu. Ještě hodně, hodně trávy. Tak. Hop. Máme nějaký semínka, který případně můžeme zloubnout. Po cestě, kdyby na nás přišel nějaký velký hlad. Tak, trávy, trávy, potřebujeme fakt jako raketu. Tak, a ty styky taky poberu, kolik jich mám, 14, no to taky není žádná bůh jaká výhra. Tak, ještě co mi napadá, když už jsme tady, tak tady dáme tohle, zapálíme toto. Chytne ještě něco? Ne. Zapálíme toto. Tak, a rychle pryč. Tak, tohle to sníme. Hop. Tak, a dej mi do ruky sekerku zase. Tak. A my tohle to pěkně zkosíme a vezmeme si charcoal, protože si uděláme ještě další ty sušiče na to monster maso. Tak. Hop. Hop. Tak, pobereme ještě tady tohle mě schoď. Tak, 5 uhlí dalšího, super. Tak, toto poberem. Běžím dobře. Ne, teď už navrch. Takže ještě toto poberu. Tady, hop. Tak, uvaříme si doma nějakou mňamču. Co tam určitě budeme mít. Tak, tady můžu pobrat nějaký semínka, uvidíme si. Budeme mít štěstí a pobereme ještě nějaký králíky, jestli se nám nachytali. Tak hop, tady už jenom takhle pěkně navrch, tady nějaká tráva pěkně. 30. Tak zatím teda toho máme dost.
a půjdeme pokácet nějaký to dřevo. Šup. Tak, tady to pěkně pober, trávu. Parádička. Jo, přestaňte pištět, jariní. Tak, jdeme. Tak, tady vidím, že nic. Tady vidím, že je chycený jeden, tak ho hnedka vemu. Hop. Tak, trapku tady dáme zpátky. Tak, škoda, že tady nejde udělat, to nevím, jestli tady je nebo není, to mi když tak řekněte, ale myslím si, že není. Že bych tady třeba králikárna, kdyby šla udělat, jako to by bylo super. Tak, hop. Na to jich, ty trávy se totiž na to chce strašně moc, podle mě, tý... tady tyhle tý, jakoby i na, ty, na všechny ty věci, že i toho lana je potřeba prostě docela randál a všeho tady toho, takže... Tak, já si ale můžu udělat klobouček, ten si hnedka vytvořím. Na sanitu, super. Tak, a my tady na vrchu se podíváme, co se tady změnilo. Jo, super, dívejte, tohle máme vysušený. Tak pojď to vem. A dej tam místo toho sušit nový. Tak, super, máme vyrostlý i tady pole další. Což je jako paráda největší. Tak, a máme něco my menšího, nějakou takovou jako mrkev třeba ještě jednu nebo něco. Nemáme, máme semínka a králíky. Nevadí, tak tam dáme jednoho králičáka. Tak, to jsem plentní. To jsem plentní. Tak, tohle sem dej. Tak, semínek máme dost. Zabijeme králíka. A dáme semka. Jeden tohle, kukuřici, dáme sem tenhle ten a ještě tohleto. Tak, a vařkám, vař. Ať to máme. No a my se vrhneme na to, že teda teďka ještě potřebujeme promptně natěžit nějaký dřevo. Takže pojď, natěžíme, co bude. Parádička. Protože za prvý budeme muset něco přiložit a za druhý budeme potřebovat na ty farmy. Super, tak, šup, těž. Tak, myslím si, že máme uvaříno. Takže se tam půjdeme mrknout. Tak. Pojď. Oho, co to je? To je nějaká novinka. Hop. No to mi teda moc nedalo. To jsem čekal, že to teda bude lepší. Nevadí, něčím se dojíme. Nejlepší jsou podle mě ty masové kuličky. Tak, tam je podle mě fakt jako největší, že to nejvíc zvedne. A nevím, jestli tohle to mě nějak zvedlo HPčka nebo něco. Jo, rozbila se mě sekerka. Ajajaj. Takže jo, pojď rychle sem. Kámo. Tak. Tohle to zapal. A ne. Tak. Teďka půjdeme semka do čestky a já si teda s dovolením vemu, co je potřeba na tu, na tu structures, na tu zeď, dva ty a jedno lano. Takže uděláme si určitě tady v refinu jedno lano, uděláme si dvě lana. Jsem moc daleko, ještě sem. Tak, vemu si tady z čestky ještě tady toto, to vyměníme za šišky. Tak. A postavíme toto. Co to? Proč to nemám? Já musím být tady. Takže. Hop. Super, ono to totiž udělá 8, 16. Parádička. Takže to bychom měli. A teďka ještě postavíme tady ty farmy. Pojď sem. Tak. Basic farm. Tak, to postavíme tady. Tak, a ještě jednou bych rád postavil, pane. Jo, pořád na to máme. Takže to je super. Tak,
A hnedka tam dáme, mám na sobě nějaký semínka, mám akorát dvě. Takže hnedka tam plentnem semínka. Tak. A já bych postavil ještě, jestli můžeme. Ještě, jestli můžeme. Co mi na to chybí? Dřevo. Takže vykraftíme sekeru. Tenhle ten díl bude možná o něco delší, takže doufám, že nebudete proti. Tak, parádička, parádička. A ještě musíme postavit něco na začátek té obrany. Super, všechno mi to tady vytěžkámo. Hop, odměnou nám bude tady farmičky a o něco klidnější spaní. Tak, všecko to zhodilu. Šajna z toho šiška aspoň. Tak, tady všecko to pokaz. Pokácej, kámo. Tak, lopatku máme tak nějakou ještě. Tak, parádička. Tak, honem. Doufám, že to nepadá i mimo tu. Mimo tu texturu nějak, nebo mimo to moře, že vám to nepadá tady do moře. Tak. Super. 17 dřeva. Tak, postavíme ještě dvě farmy. A ze zbytku potom pohnojíme ty keříky, co tady máme. Tak. Pojď. Stavit. Tak, ještě tady jedno. Čest repacem, akorát tam zavazíš. Tak. A ještě tady jedno. Tak, autosave. Parádička, takže hop. Tak, máme tady další dvě farmy. A potřebujeme se najest. Máme tady něco. Máme tady tohle, takže. Králíka zabít. Králíka zabít. Jedno přiložit. Doufám, že nedostaneme bleskem. Tak, opečeme jedno monster meat. Tak. A musíme sem a dáme tam. Opečený monster maso. Jedno zabitýho. Co to je? To je morsel. Jo, to je to. Jednoho zabitýho toho. A vzal jsem já ty věci. Nevzal. Jedno tohle. Hop. Takže pumpkina. A jedno to monster maso, jedno tohle, jo, a jedno toto. Tak. A váš kámo. Snad mi dáš něco dobrýho. Tak. A já odsaď si začnu stavět tu zeď. Už to nejde. Ale ne, drop. Proč to? Jo, já umírám. Takže drop, klidně drop. Tak, sněz to. A yes. Jej. Tak, to jsme zachránili teda na poslední chvilku. No nic, ještě než to půjdeme postavit, tak já tady ještě pohnojím ty. Tak, fertilize. Fertilize. Tak. Hop. Hop. Tak. Tady. Tak. Co jsme stihli po fertilizři, jsme po fertilizřili. Tak, tady vemu semínko. Mám 5 semínek ještě. Takže dáme plentnout sem. Tak, máme 4 pole zasazené. To by bylo, aby nebylo. Tak, a mě by zajímalo, proč tady jsem nemohl to postavit. Ale to nevadí, to dáme sem. Tak. Co vedle? Tady nemůžu, takže tady má jako... Ale bych tady má projdu normálně. To dáme takhle. Takhle. A tady to jako nejde, jo? No dobře, tak to postavíme takhle. Já jsem Jarmil. Takhle. Tak, hop.
Začneme tady trošku. Jaj, teď to celý zhoří. No to zdarec. No tak to mám radost. No, tak to postavíme, až nebude to. Kriste pane. Až nám nebude pršet. No nic, já si myslím, že tohle by mohlo stačit. Pro dnešek se tady asi rozloučíme a uvidíme se v dalším díle. Takže jo, mějte se hezky. Zatím ahoj.